téměř plný sál základní umělecké školy Antonína Dvořáka přivítal ve čtvrtek 12. října jednoho z kandidátů na prezidenta České republiky, textaře, novináře a spisovatele Michala Horáčka. Na zhruba hodinu a půl dlouhé besedě se mluvilo jak o jeho životě, novinářské a umělecké kariéře, tak především o jeho kandidatuře na prezidenta. Besedu uspořádala Příbramská kovárna. Zajímalo nás, zda bylo těžké Michala Horáčka do Příbramy dostat. Já jsem tady říkal i na úvod té dnešní besedy, bylo to velmi jednoduché. My jsme si v září řekli, zveme se zajímaví lidi z Příbramy, zajímají nás si zajímaví lidi z celé České republiky. Hele, pan Horáček kandiduje na prezidenta, vzhledem k tomu, že kovárna má ráda hudbu, má ráda zábavu, tak pan Horáček má i vlastně k tomuhle tématu blízko, napíšeme mu. Našli jsme mailovku, napsali jsme a do jednoho, do dvou dnů přišla odpověď, jo, není problém, jaký by vám vyhovoval termín. Poslali jsme termín, dostali jsme odpověď, nějakým způsobem jsme se během dvou mailů domluvili a celkově ta komunikace byla velmi přátelská. Jak jste spokojený s tou debatou a jak na tebe působil pan Horáček? Jsme hrozně rádi, že přišlo tolik lidí. Jsme hrozně rádi, že Základní umělecká škola Antonína Dvořáka nám vlastně tenhle prostor propůjčila k této akci. Takže to jsou dvě věci. Myslím si, že teď je pár minut po té besedě a jsme velmi spokojeni. Bylo to takové, jak jsme předpokládali. Přátelské, neformální. Já se přiznám, že bylo super zase slyšet člověka, který... člověka, který mluví, já ho rád poslouchám, protože si z něj něco beru a myslím si, že tak to bylo u těch lidí, kteří dorazili, takže za nás spokojenost. Na závěr se podívejte na unikátní rozhovor, který naší redakci poskytl pan Michal Horáček. Pane Horáčku, dnes se navštívil Příbram, jakou máte vlastně zkušenost s Příbram, byl už tady určitě několikrát? Tak byl jsem tady několikrát, měl jsem tady krásný koncert s bezvadným publikem. A moje paní, tady ona je scenografka, kostýmní výtvarnice, tady inscenovala nějakou hru divadle a dozvěděl jsem se takovou zajímavou věc, že tady je někde nějaký. Představte si, to byste jako novináři mohli. Existuje nějaký jako sbírka skvělých historických kostýmů, jako, která je někde v nějakém pokoji, kde to vlhne, jako, ale je to velký poklad. Možná by bylo dobrý zatím trochu jít a zjistit, co to znamená dostat to někam do muzea nebo tak. No, to je taková úplný příběh tady s Příbrami. Dobře, my to zkusíme se na to podívat. Slibuju, že zkusím se zeptat i v divadle a v Hornickém muzeu, co by se s tím dalo dělat. Dneska jste se tady setkal s veřejností příbramskou. Jaký máte pocit z té debaty? Tohle byla až neuvěřitelně taková vlídná, vstřícná debata. Člověk se na to nemá stěžovat, ale trošku si postěžuju. Čekal jsem trochu víc jako kritických výzev. Jako. To bylo, připadalo mi to trošku jako fanklub. Ne, člověku to lichotí, to nepopírám. Ale pěkný je, když má někdo nějaký ostřejší kritický názor a pak je ta diskuse tím pádem jakoby vzrušivější a zajímavější pro všechny. A dneska tady byli strašně milí lidi. Jako pro mě to bylo hrozně příjemný. To je pravda. A proč jste se vlastně rozhodl kandidovat na prezidenta České republiky? Co vás vedlo k tomu vlastně opustit, řekněme, svět show businessu, textařinu a vrhnout se do politiky? Zaprvé ano, je to politika. Ten prezident je politická figura par excellence. Já nejsem z těch, kteří by říkali, že jako vstupuje někam, jako, že nebude politika. To je první věc. Nejdůležitější je to, že můžu nabídnout, co jiní nemohou. Mě si nikdo nemůže koupit. A právě proto můžu zastávat a hájit zájmy všech občanů České republiky. Já si i tu kampaň platím sám, takže nebudu nikomu nic dlužit. No, to je strašně důležité, protože všichni víme, že jdeme do banky a půjčíme si peníze, že je musíme vrátit, ale nejen to, vracíme je i z úroky. No, takhle to nebude. Já velmi vítám, že takový ty velký hráči, ty milionáři, miliardáři a taky představitelé politických stran mě odmítají. Mě to strašně těší, protože o jejich hlasy se neucházím. A druhá věc je, že mám určitou životní zkušenost a umím poznat falešný hráče a zastavit jejich hru. To je strašně důležitý. A k čemu jinému má být ten prezident, než aby právě tohle dělal. Aby měl ke všem politickým stranám stejně blízko i stejně daleko a sledoval, jestli ta hra, kterou hrají, je čistá.
Spousta prezidentských kandidátů si vybrala nějaké téma. Většinou je to téma nějakého nebezpečí pro Českou republiku, buď je to přijetí eura, migranti, případně zpátky zvracení vlivu Sovětského svazu nebo Ruska v současné době zpátky sem do České republiky. Co je podle vás pro Českou republiku v současné době ta největší hrozba, kterou by prezident mohl ovlivnit? Pro Českou republiku je velkou hrozbou to, že ačkoliv jsme ve vysněném euroatlantickém prostoru, tak 28 let po revoluci jsme na jeho chudinský periferii. Že za stejnou práci dostáváme o moc míň než lidé v jiných zemích, třeba Německo sousední. Tohle musíme změnit a to je největší nebezpečí je v tom, že budeme pokračovat dosavadní politice. Dosavadní politika je taková, že podporujeme nadnárodní společnosti a dáváme jim různé úlevy na daních, přijdou třeba na 10 let, oni za 10 let se seberou do Rumunska. Jo? A že těm nadnárodním společnostem dáváme lepší podmínky než našim vlastním lidem. A oni odsud každý rok odvážejí 260 miliard na dividendách. Jo? Místo toho, aby je investovali, reinvestovali tady do výzkumu a vývoje infrastruktury a podobných důležitých fenomenů, které jsou pro nás opravdu klíčové. Tohle se musí ukázat, že to je cesta, která už nikam nevede. Že my naopak musíme se stát z té subdodavatelské ekonomiky ekonomikou, která vytváří přidanou hodnotu. A mezi Čechama je ohromná spousta talentu, podnikavosti, dokonce i takový solidní šetřivosti a všeho možného. Jenom nemáme sebevědomí. A mým úkolem jako prezidenta je vrátit Česku srdce a sebevědomí. Spoustu podnikatelů ale také svazují nejrůznější zákazy, příkazy. Těch v posledních letech přibylo. Podílí se na tom, jak vláda, tak právě možná i současný prezident. Jak vy vnímáte vlastně ten návrat těch zákazů a příkazů z dob socialismu, protože se jim dost podobají ty příkazy do našich životů v dnešní době? Nadměrná regulace našich životů, a já souhlasím s tím, že ji přibývá, to je skutečně veliký problém. Já když jezdím po zemi, tak podnikatelé český, oni nechtějí vlastně dotace a nějaký podporu. Oni jenom chtějí, aby mohli solidně podnikat ve slušném prostoru, který není přeregulovaný. Protože zákonů už máme tolik, že ani právníci se v nich nevyznají. To už musíte mít specialisty. Těch různých nových regulí je nadměrné množství. Taková malá věc, řeknu konkrétní příklad. Když jste český občan, chcete volit v českých volbách, ale žijete třeba v Německu nebo v Americe, tak bývalo, že jste musel teda vyplnit jeden papír, notářsky si ho ověřit a poslat mailem. Ale teďka ne. Teď musíte mít dva papíry. Oba notářsky ověřený a ještě musíte mít datovou schránku. Jako, to je další znepříjemnění pozice lidí, který přece to musíme ocenit, že oni žijou někde a něco pro to udělají, aby mohli hlasovat, což je strašně důležitý pro naši demokracii. A to je jeden z takových malých, ale výmluvných příkladů. A jich strašně moc. Na podnikatele země, na ty drobný, se snesly strašné rány za poslední asi rok. Například to bylo to povinné měsíční hlášení a na to už si musíte najmout daňaře, jinak se vystavujete tomu, že dostanete pořádně masnou pokutu a penále. Za druhý bylo EET. A za třetí přišel zákaz kouření v restauracích. A teď, když máte někde hospodu na malém místě, jako někde na Šumavě, tak to asi zabalíte. A já jsem jich viděl spoustu, kteří to prostě zabalili. A takhle to nemůžeme dělat. Ten stát není dráb, ten stát je naše servisní organizace. To má být kámoš, ten nám má rozumět a ulehčovat nám život, ne ho stěžovat. Spousta měst taky se snaží zakazovat hazard. Jak vy se na tento krok díváte z pozice člověka, který vlastně v biznesu sázení podnikal a má k němu blízko? Tak já jsem nebyl nikdy v hazardu, to prvé. Hazard jsou automaty třeba nebo takový kasína. Ale jinak soudím, že je dobře, že to je v rozhodování těch obcí. No. Protože ty si sami můžou říct, jestli jim je to přijatelný nebo ne. Já jsem proto, aby lidi rozhodovali o tom, tam, kde žijou, tam, kde tomu rozumějí. A obecně, já jsem strašný nepřítel těch automatů. To je vlastně jako stroj na peníze, který vám ty peníze veme, z každý 100 korun máme 20 korun, no, tak to pokračuje, dokud nějaký peníze máte. To je špatný, já jsem proto, aby obce byly v tomhle nekompromisní.
počítáte, nebo co budete dělat v případě, že byste neuspěl v prezidentské volbě? Budete třeba psát nějakou knihu další, nebo se vrátíte k textařině? O tom, co budu dělat po případném neúspěchu v těch prezidentských volbách, vůbec teď nepřemýšlím. Se vůbec nepouštím do hlavy. Připouštím, že to je možné, a pak se rozhodnu. Ale v téhle chvíli já udělám všechno pro to, abych byl alternativou současnému prezidentovi a byl pro lidi zajímavý. Aby věděli, že já chci tomu Česku vrátit to srdce, který jakoby se ztrácelo, tím je ten náš život takový okoralej a začíná být nepříjemný. Jo. Já, který jsem žil celý život mezi lidma, chci tuhle zkušenost zhodnotit a nabídnout lidem především zájem o právní stát, protože jak se cítí ten, kdo jako dodržel pravidla a neuspěl, zatímco vidí, že uspěl ten, kdo ta pravidla obešel. To je strašně důležité, tohle vrátit, to důvěru k vlastnímu státu. A jak se na tu vaši kandidaturu dívá rodina nebo i třeba kamarádi z branže, třeba Michal Kocáb a tak dále? Tak rodina to nepřivítala samozřejmě, to je strašný zásah do rodinného života. Zejména teď, když mám šestiletou dceru Julii, která šla zrovna do první třídy a teď je v tom nejkrásnějším věku a nejvíc mě potřebuje. A já jsem jí musel ošedit, protože jsem navštívil 500 míst po celé zemi. A to je ta největší daň, kterou jsem za to zaplatil. Ale odpovídám jenom, že se mě ptáte, já se nestěžuju, já jsem to udělal dobrovolně. Tak někteří přátelé s tím souhlasí, někteří s tím nesouhlasí. Jak to tak bývá? Jak nabíjíte svou energii při tom cestování? Určitě je to náročné. Píšete třeba nějaký texty do šuplíku? Napadá vás nějaký myšlenky na nové písničky a tak dále? Po mnoha a mnoha letech teď ne, protože jsem si v mozku jako uzavřel zřejmě tu kolonku, tu komůrku. Já když něco čtu, něčemu se věnuju, tak tomu, abych se co nejvíc naučil o důležitých věcech, jak funguje Evropská unie, jaký jsou smlouvy mezinárodní, co říká ústava, jakou strategii ekonomickou máme sledovat. Tohle já musím pochopit. To není jen tak. Člověk má do těch debat přijít připravený a já chci být připravený a budu. Jste taky kuřák, bude taky popelníček jako třeba Miloše Zemana v případě, že byste byl prezidentem na Hradě nebo v České televizi? Nebude, protože já jsem slíbil, že jestliže mi spoluobčani dají a pověří mi takovou velkou funkcí, že přestanu kouřit po mnoha letech. Děkuju za rozhovor. Děkuju.